Ota Baláš, Helena Zeťová, Martin Pošta, Eliška Bučková a Václav Noid Bárta. Všechny tyto slavné tváře spojují silné stroje. A tak není divu, že jsme je potkali na vyhlašování motorkářky roku. Zdeňka Žádníková-Volencová se po porodu opět začala objevovat na veřejnosti. My jsme za ní vyrazili na křest jejího nového CDčka s pohádkami. A protože ještě kojí, přinesla svou 8týdenní dcerku Zuzanku sebou. Zpěvák Richard Miller je zpátky a v plné síle. Dokázal to svým včerejším úspěšným koncertem v pražském divadle Hibernia. Na pódium si pozval i exkluzivního hosta, hudebníka Dana Bártu. Pokud jste se na vyprodané vystoupení nedostali, určitě si nenechte ujít následující reportáž. Agáta Hanichová je teprve necelé 2 měsíce po porodu a už se v ní opět probouzí její rebelská stránka. Pro většinu z vás to nejspíš nebude žádné překvapení, ale kdo by si náhodou myslel, že mateřství kontroverzní modelku změní, je na omyl. V některých věcech je to stále ta samá Agáta. Ze společnosti je to vše. Nezapomeňte, že ve 21.20 začínají soukromá dramata. I dnes si pro vás Pepa Klíma a Janek Kroupa připravili několik zajímavých kauz. Určitě se dívejte. A určitě se dívejte i na zítřejší VIP zprávy. Bude tady Laďka Něrgešová. Já se budu na vás těšit opět ve čtvrtek na viděnou.